Zdravím vás tady Fartide, vítám vás u další historické bitvy, tentokrát se podíváme do starověku. Vím, že dlouho žádná historická bitva nebyla, za což se omlouvám, ale nějak jsem... Zkrátka nevím, no nějak jsem se k tomu nedostal. Což o čem svědčí také to, že tu bitvu u Caen, nebo Anglia, já většinou říkám anglicky Kanae, jo, tak nebo tak jako jak je to známý mezinárodně, česky je to bitva u Caen. Tak abych se tomu vrátil, tu bitvu samotnou, kterou uvidíte, jsem odehrál už začátkem dubna, 3. dubna, když to DLC s Hannibalem pro Round 2 vyšlo, ale nějak jsem se tomu dostal až teprve teď. Odehrála se tato bitva 2. srpna roku 216 před naším letopočtem a je to jedna z hlavních bitev druhé punské války, kde se samozřejmě střetl Hannibal, co by velitel kartáginské invazní armády, plus samozřejmě ještě tam měli spojence z Afriky, ze Španělska a z Galie proti Římské republice, kde jejich armáda měla dva velitele, konkrétně to byl Gaius Terenius Varro a Lucius Aeminus Paulus. Samozřejmě společně s Římany tam bojovali i spojenecké jejich státy v Itálii. Jedná se o jednu z nejlépe takticky zvládnutých bitev vůbec, která se prý dodnes vyučuje na vojenských školách jako ideální příklad obklíčovací taktiky a je to také jedna z nejhorších porážek Říma vůbec v historii. Díky této porážce se také několik římských měst, jako například Capua, odtrhli od republiky a přidali se ke Kartágu. Nacházíme se tedy v druhé punské válce, kdy se na jejím začátku Hannibalovi podařilo dostat do Itálie a to asi nikoho nepřekvapím, když řeknu, že se mu podařilo překročit Pyreneje a potom i Alpy během léta a podzimu. Já osobně jsem o tom viděl dokonce i dokument, přesně řečeno o celém jako Hannibalově životě jsem viděl dokument a byla tam i ta pasáž s Alpami, kde on prý, to tam bylo teda zachycený, nevím co je na tom pravdy, tak nechal puknout kámen a to tím, že u něj rozložili ohně a polévali to studeným vínem a ten šutr v několika hodinách puknul a všichni z toho úplně byli, ti vojáci, to bylo celkem fascinující. V Itálii se mu také podařilo získat dvě první vítězství, konkrétně na řece Trebii, což byl prosinec 218 před naším letopočtem, a u Trasimenského jezera 24. června 217. Římané tedy utrpěli dvě porážky a proto si zvolili svého diktátora, kterým se stal Fabius Maximus, aby se v podstatě s Hannibalem vypořádal. Fabius aplikoval do té doby velice neobvyklou taktiku z pohledu Říma, protože se snažil zdržovat, v podstatě pořád ustupoval, což se tedy lidem příliš mnoho nelíbilo, protože začali tvrdit, že přidává šanci Hannibalovi se přeskupit a proto tedy volali po zásadní bitvě, která by to rychle celou tu válku ukončila, protože přeci jenom že jo, měli v Itálii spoustu spojenců a báli se toho, že by se mohli přidat na Hannibalovu stranu. Když tedy Fabiovo v uvozovkách volební období skončilo, tak mu jej senát neprodloužil a místo toho si zvolili do čela svého státu konzuly Gnaeruse Serviliuse Geminiuse a Marcuse Atiliuse Reguluse. Ti však ve své funkci také příliš dlouho nevydrželi, protože už v roce 216 byli do čela Říma zvoleni právě generálové, kteří se Hannibalovi postaví u Kanae, to znamená Gaius Terenius Varro a Lucius Aemius Paulus. Ta armáda, kterou Římané postavili, byla skutečně gigantická, ale historici se tak nějak nemohou zhodnout, jak vlastně velká byla. Někteří tvrdí, že to bylo 8 legií, což je plus minus 40 000 pěšáků a 2400 jízdy. Což úplně stejným počtem doplnili jejich spojenci, takže to bylo asi 90 tisíc mužů. Zatímco někteří další tvrdí, že to bylo spíše jenom 48 tisíc mužů plus 6 tisíc kavalerie. A někteří zase tvrdí, že jenom přidali asi 10 tisíc mužů ke své obvyklé armádě, takže jako vyberte si z toho. Faktem však zůstane, že Hannibal stál proti hodně velké armádě a byl přečíslen. Je zajímavostí, že tady tato armáda římská se vlastně skládala ze dvou armád, přičemž velení nad oběma se vždycky střídalo obden, to znamená, že jeden den velel Varro, druhý den velel Paulus. Ten den bitvy tedy konkrétně velel Varro, takže se většinou porážka háže na něj, ovšem on pocházel z chudých poměrů, takže neměl za sebou takové silné hráče nebo podporu, jako měl Paulus, kteří by ho bránili.
Teď už se dostáváme přímo před tu bitvu, kdy na jaře 216 Hannibal převzal iniciativu v té válce a oblehl velký zásobovací sklad v Kanae, kde se v podstatě postavil mezi ten sklad a Řím. To znamená, že do Říma nemohli proudit žádné zásoby. Konzulové se tedy otočili na jich a rozhodli se, že se mu postaví. Po dvou pochodu jej našli na levém břehu řeky Aufidus a asi 10 km od něj se utábořili. Když kartaginský důstojník Gisco zjistil, jak ta armáda, co proti ním bude stát, je velká a byl docela zděšený z toho, tak mu Hannibal prý odpověděl, že mu unikl ještě jeden důležitý detail, a to, že ačkoliv je jich mnoho, ani jeden z nich se nejmenuje Gisco. Když Římané pochodovali první den ke Kanae, tak je přepadla malá skupinka kartaginců a Varo, který ten den velel, je bez problému odrazil. To znamená, že se ještě víc těm Římanům zvýšila sebejistota. Paulus však to v sebevědomí nezdílel a říkal si, že je bláznoství bojovat v otevřené krajině, neboť byť Kartágo bylo přečísleno, tak přeci jenom mělo lepší a větší počet kavalerie. I tak však si říkal, že by byla škoda nevyužít toho vítězství, které mu se Varovi podařilo dosáhnout, a proto se utábořil s 2/3 své armády východně od řeky Aufidus, zatímco zbytek poslal na druhý břeh, kde se opevnili a měli shánět jednak potravu a jednak útočit na zháněče potravy té druhé strany. Tábořili tam takhle 2 dny, přičemž ten druhý den Hannibal chtěl využít toho, že je velitelem Paulus, a vyrazil se svojí armádou s nabídkou boje, ovšem Paulus to odmítl. Byť tedy Paulus jeho nabídku odmítnul, tak Hannibal přeci jenom využil situace a zautočil na sběrače vody v malém táboře římském, kteří zrovna byli mimo opevnění, to znamená, že je rozprášil, zmasakroval, čímž narušil přísun vody do hlavního tábora římského. Další den už tedy proběhla ta slavná bitva, kdy tedy, jak už jsem říkal, Římané měli zhruba tedy k dispozici asi 80 000 pěchoty, 2,4 000 kavalerie a ještě další 4 000 spojenecké kavalerie, přičemž v obou táborech, těch, ať v tom hlavním nebo v tom vedlejším, zůstalo asi ještě 10 000 vojáků. Měli k dispozici svoji klasickou římskou výbavu, což byla pila, jejich kopí a to brnění. Kartágo oproti tomu mělo asi 40 000 těžké pěchoty, 6 000 lehké a asi 10 000 kavalerie. Ta kartáginská armáda byla hodně multinárodní, což znamená, že v ní byli vojáci z Líbie, Ibérie, Gálie, Numídie, ze severní Afriky. Každá vlastně tato taková skupinka, nebo každý ten národ, měla vlastního velitele u Hannibala. To jejich vybavení se velice lišilo, například Galové neměli vůbec žádné brnění a měli jenom velký meč, zatímco kartaginská pěchota měla 2 oštěpy, meč a štít, numidijská kavalerie taky neměla skoro nic, měla malý štít, oštěpy, možná nůž nebo malý mečík. A libijská pěchota, o ní se toho moc neví, ale podle tehdejších historiků bojovali s tím, co předtím sebrali od Římanů. Ale taky úplně není jasný, jestli tady jenom jako si vzali brnění, nebo si vzali i zbraně, nebo převzali i taktiku, netušíme. Římané se před bitvou rozmístili svým klasickým způsobem, to znamená, že pěchota stála v řadě, po stranách měli kavalerii, ale zvolili spíše hlubokou než širokou řadu, to znamená, že oni tam postavili několik řad těch pěchoty, té pěchoty, a jejich plánem v podstatě bylo to, že chtěli velice rychle porazit Hannibalovu linii, jak se to povedlo u Trébie. Ovšem díky tomu, že zvolili spíš hlubokou než širokou řadu, tak měli vepředu zhruba stejný počet mužů, jako měli Kartaginci. Samotný velitel Varo si myslel, že Hannibal má v této krajině velice malý prostor pro manévrování, protože se rozmístil přímo před řeku, a myslel si, že když zatlačí na Kartagince, tak oni se buď stáhnou k řece, anebo spanikaří a rozprchnou se. No a protože si taky pamatoval na všechny triky a úskoky Hannibala v předchozích bitvách, tak zvolil k boji právě otevřenou krajinu, kde nemohl Hannibal nic schovat. Hannibal potom rozmístil jednotky podle jejich kvality, kdy bral do úvahu síly a slabiny, no, výhody a nevýhody těch daných jednotek, takže na středu byly střídavě Iberiané a Galové, na krajích byla zkušená pěchota z Punské Afriky, z má hoplité a tak dále, vlevo galská a iberijská kavalerie, vpravo Numidiané, a také té řeky využil k tomu, aby nemohlo být to křídlo přečísleno. Jeho cílem potom bylo porazit slabší římskou kavalerii, obět římskou řadu, která by mezi tím tlačila na kartaginský střed, a potom by obklíčili Římany.
Kartaginci se mimochodem ještě také rozmístili tak, aby Římané museli útočit na východ, což znamená, že vlastně využili sluníčka, takže když Římané útočili, tak jim svítilo slunce do očí. A navíc ještě jim vítr foukal písek a prach do očí, takže to byla celkem nevýhoda. Jak armády proti sobě pochodovaly, tak Hannibal svůj střed vysunul o něco dopředu, čím vznikl v podstatě jakoby takový trojúhelník. Ovšem, čím více jsme se blížili středu, tak ta linie byla tenčí. Není úplně 100% jasné, proč to vlastně udělal, ale tvrdí se, že smyslem téhle formace bylo prolomit ten pravidelný pohyb Římanů vpřed. Vlastně, že oni, když to potom uvidíte v tom Rómu 2, tak oni šli dopředu jak tank v podstatě, jo. A chtěl Římany právě zdržet, aby mohl na kraje rozmístit své africké jednotky. Na začátku bitvy se střetly obě kavalerie, kartaginská tu levou římskou naprosto rozprášila a potom objela Římany a společně s Numidíci rozprášili i tu pravou kavalerii, no jako kavalerii na pravé straně. Mezitím proti sobě pochodovaly obě pěchoty a teď si uvědomte, že Římané, že jo, ten prach, písek, sluníčko jim svítilo do očí a navíc ještě byli dehydratováni kvůli tomu Hannibalově útoku z předchozího dne, nebo předchozího večera. Ovšem, jakmile se Římané trošku přiblížili, tak Hannibal spustil svůj plán, to znamená, že provedl kontrolovaný ústup. Římané šli za ním, protože si mysleli, že ustupuje, což tedy byla pravda, ale bylo to v plánu, čímž se tedy postupně dostávali do obklíčení. Navíc, protože vlastně, že ten trojúhelník z začátku se postupně jakoby otočil o 180 stupňů, to znamená, že se Římané dostávali neustále do užšího a užšího prostoru, čímž se ti římští vojáci začali na sebe mačkat víc a víc, a došlo do takové situace, kdy v podstatě ani nemohli pozvednout zbraň, a také pravděpodobně kvůli všemu tomu prachu, který zvířili, naprosto ignorovali africké jednotky, které díky tomu se vlastně dostali před Římany, že jo? Protože oni šli do toho trichtýře a ty africké jednotky najednou byly před nimi. V tu chvíli také kartaginská kavalerie, která mezi tím vyhnala všechny zbytky římské kavalerie z bojiště, jim zautočila dozad. A jak se tak stalo, tak Hannibal přikázal svým africkým jednotkám otočit se, zautočit Římanům do boku a vlastně je kompletně obklíčit. Postup Římanů se logicky zastavil a byli v podstatě v pasti, protože kartaginci, jak už jsem říkal, kolem nich utvořili de facto stěnu a začali utahovat smyčku. Prý bylo v tu chvíli vražděno asi 600 Římanů za minutu, a to až do západu slunce. A uprchnout se podařilo asi jenom 14 tisícům vojákům, kteří se dokázali probít do blízkého města Canusium. After 2 days of skirmishing, Roman and Carthaginian forces finally meet on the banks of the Aufidus River. Rome has brought what it hopes will be overwhelming force to the field. Although inferior in number, Hannibal's army is highly maneuverable, with superior cavalry. The Roman army is relying on brute strength to smash through the Carthaginians. Hannibal could use this relentless push against them. If Hannibal's line can hold, and his cavalry can dominate the flanks, then he can control the legion's advance. The Roman numbers will mean nothing. Romans advance, all pomp and spectacle. Let us show them how a real army fights. Smash them into the river. Jak už jste jistě sami poznali, teď se přesouváme přímo do Total War Rome 2, kde ta historická bitva u Cannae byla součástí datadisku Hannibal at the Gates. A popravdě řečeno, tohle je hráno na hard. Už je to teda, jak už jsem se zmiňoval na začátku, je to hodně starý záznam. Je to hráno hned, co ten datadisk vyšel, no to DLCčko vyšlo, což bylo někdy na začátku dubna. A popravdě řečeno, sami víte, že já ten Rome moc nehraju, takže mi to několik pokusů trvalo. Nicméně, myslím si, nebo zjistil jsem, přišlo mi, že to prostě a jednoduše nejde tím způsobem, jak se ta bitva skutečně odehrála, tak to zkrátka a jednoduše nejde příliš dát. Samozřejmě vidíte sami, že tady máte přesně tak, jak už jsem o tom mluvil, libýská pěchota, nějací hoplíti, spousta těch, mercenaries,
Stejně tak na začátku útočí kavalerie na vás. Já jsem se nejprve z začátku pokoušel prostě ten kavalerní souboj udělat, ale potom jsem přišel na to, že přicházím strašně moc o tu kavalerii, takže jsem raději, vidíte sami, že třeba tam ta moje kavalerie totálně prohrávala. Takže a prostě jednoduše jsem se rozhodl, že na ně pošlu hoplity, na ty kavaleristy, abych si zachránil a ušetřil tu kavalerii a mohli potom použít. Tam vidíte sami vzadu Římany, je jich strašně moc. A když říkám, že to podle mého názoru nejde dát, samozřejmě neříkám, že nějaký profesionální hráč, jako já nevím, třeba i Bok, jako o to teď jsem ho možná urazil. No nicméně prostě lidi, kteří hrají ten Rome 2 víc než já, tak by to dali úplně na pohodičku i tak, jak se to ve zkušenosti odehrálo. Já jsem si to trošku poupravil, byť vidíte sami, že ti Římani pochodují velice tvrdě. Ale zkrátka myslím si, že to moc jako dát nejde, a to hlavně z toho důvodu, že prostě ten Rome 2 tímhle způsobem nefunguje. Zkrátka ta umělá inteligence vám tam takhle nepoleze, jak to udělali Římani ve skutečnosti, takže... Takže tak, vidíte sami, že já už teda svoji kavalerii jsem trošičku ušetřil, římská kavalerie je zdá se kompletně vymlácena, ovšem Římané pochodují a vidíte sami, je to jako tank. Tady mimochodem uprostřed Hannibal, no tak ještě tady je kavalerie. Ale zdá se, že to bude velice rychlý proces. Tak na mě to hraje do jednoho sluchátka, to nepříjemný dost. Jo, už. Tady jsem se právě těma střelcema snažil vždycky nějak jakoby tak zaměřit jednu jednotku, abych ji srazil co nejvíc. A měl vlastně tu největší šanci. Pokud se nemýlím, tak tohle je nějaký můj třetí nebo čtvrtý pokus. Myslím, že třetí pokus. A vidíte jako už od začátku, že fakt jako to nejdu tak, jak to jel ve skutečnosti Hannibal. Jako určitý podobnosti tam asi budou, ale není to vyloženě jedna ku jedné. Dívám, že tam je kar. Vidíte sami, že teďka prostě ta římská linie, jakmile se k vám AI přiblíží, tak se naprosto rozpadne. A teď ty jednotky se prostě rozeběhnou a začnou vám to drtit tak nějak. Takže já jsem se tady snažil najít přesně místo, kde jako by byl asi největší kopec, kde bych měl největší výhodu. A snažil jsem se to prostě... já to říkám v NHLku, ale řeknu to i tady. Zkrátka jsem se to snažil co nejvíc číznout, tak říkajíc. Tady teda nevím, proč ti dva borci nešli, ale dejme tomu. Tak, Římani aspoň vyplýtvali svoje special funkce a mohli být na cooldownu. Krom toho jsem se taky snažil, což za chvilku bude vidět, ty Římany co nejvíc zdržovat, a to tím způsobem, že ty jednotky prostě mi budou pronásledovat tu kavalerii. To znamená jakoby jen co nejvíc rozdělit, protože vidíte sami, že tenhle blob je velice zajímavý. Stejně tak, když Římani pronásledují ty moje dvě slingerské jednotky, tak ty ostatní, no vlastně to jsou slingers a lučišníci, můžou zatím bez problému střílet. Teď se navíc ještě dívám, že tam Římané mají kavalerii, ale to bude generál, předpokládám. To bude generál. Principis. Blbý je, že byli vyčerpaní, no. Tak je fascinující, že tady máte vlevo nahoře Římana a přitom hrajete za Kartágu. A tady se mi tady se otočili, to mi nevyšlo moc. Co je také fascinující, všimli jste si, jak konec té jednotky tam zůstal stát. Samozřejmě jste asi pochopili, že to komentuji jednak zpětně a jednak to není z replaye, což je pochopitelné, protože replay ukládat nelze. No vidíte sami, že ta římská, jako ten tank, který jste tady měli na začátku možnost vidět a který Římani ve skutečnosti udrželi až do samotného konce, tak tady se velice rychle rozpadne, rozprskne se to a začne takový zajímavý souboj. Nicméně, aspoň ta libyjská pěchota, jako měl Hannibal na křídle, tak já jsem ji měl taky na křídle, když byla jenom vpravo. A teď začíná tvrdý boj. Stejně tak se mi velice hezky podařilo využít toho, že ta umělá inteligence se snažila pronásledovat tu moji kavalerii, takže si všimněte, že vlastně půlka římské armády teď nic nedělá, zatímco já mám možnost vyklepnout ty ostatní jednotky, které útočily.
A statí už jsou potřesení. Víš, mě tam právě teď něco ustoupilo. Ježišmarja, dívejte se na ty hordy Římanů. Když tady je dobrá šikana uprostřed té římské jednotky, no. To jsou ti hastati, ne? Předpokládám furt. Jsou bohužel stery. Yes! Varo is dead! A teď do toho jdem buchnout. A jsem potřeba tu jednotku velice rychle zachránit. Tady se už navíc prodala moji první Římané. Navíc umělá inteligence se rozhodla pro nás mi malou kavalerii, nechápu proč. Ale to nám nevadí moc. Protože boom. Ale tady bohužel tady to vypadá velice bídně pro mě. No a zrovna na Triorii, jo. Jirko, to se ti nepovedlo. Pokud tam teda... Ne, tam myslím, není kavalerie. No, dívejte se, bohužel pro mě se to otočilo, ale Hannibal do akce, bum. A nemá slony. Je na koni. Tak, jak by to asi mělo správně být, no. I když co my víme, buch, jak je, víte, jak je to daleko. No, dávno. A další buchnutí. Boom! Ale jo, něco se tam rozblíkalo už. Haha. A znovu. A všimte si, že třeba tam na středu moje jediná jednotka drží asi dvě římský. Tady přesně tam, teď jsem teď klikl. To bylo úžasný. To jsem čuměl a nevěřil jsem vlastním očím. Teď jsem čekal na relay. Jako těch 16 vteřin bylo hodně zajímavých. Jsem se jenom modlil, aby se mi to nezačalo lámat. A oni to udrželi, tyjo, to je neuvěřitelný. To mě překvapilo dost. Forward! Get ready! To the banners!
Ono toho není moc co komentovat, takže prostě já jenom tak jako fascinovaně to celý sleduju a nechávám tomu volný průběh. Ale modlil jsem se, aby se to začalo konečně lámat od těch Římanů, protože už jako, dívejte se, furt jim to drží. Ale tady naštěstí se prolomila první jednotka a můžeme vlítnout tady na ten římský blok tam nahoře. A tím se tady dole šikanujeme Triorii. Už, shaken. Už. A to byl záběr pro replay tohle. Já mám pocit, že tady záběry z téhle bitvy byly i v té mé recenzi toho DLCčka. Ale fakt vám neřeknu, který přesně teda jako. Bylo mi taky jasný, že kdybych teďka v tuhle chvíli přišel o Hannibala, tak mám problém. Naštěstí však se mi dařilo vždycky tak nějak šikovně utéct a nestratit ho. I když jako vidíte sami, že už je to hodně těsný, už jich je jenom 16. Těch jeho jezdců. No teda Hannibal plus dalších 15 takhle. Už, další jednotka. A zatímco tady bedlivě pozoruju tu libyjskou pěchotu, tak jste si tam určitě všimli takového jakoby Včka, co tam bylo. Tak to se taky za chvilku budu snažit využít. No přesně řečeno, plánoval jsem, že jakmile se zbavím tady té římské jednotky, okamžitě tam vletím, ale Římani se prolomili. Takže bitvu u Khan se mi podařilo také vyhrát. No všem rozhodně mám daleko větší ztráty, než měli Kartaginci ve skutečnosti teda. Ale Victory. Nebylo to tak hezké, ale počítá se vítězství, byť moje armáda je na tom hodně špatně. Vidíte výsledky a my se podíváme, jak ta bitva dopadla ve skutečnosti. Římské ztráty byly pochopitelně enormní, ovšem přesné číslo se tak trošku liší podle toho, kolik vlastně si myslíte, že Římanů na začátku bylo. To znamená, že například podle tehdejších historiků prý bylo zabito asi 70 000 Římanů, 10 000 jich bylo zajato a možná přežili 3 000. Z těch 6 tisícovek jezdců zbylo asi jenom 370. Ale zase potom další tvrdili, že jich bylo 50 tisíc zabito, 45 tisíc zabito spojenců, další, že 60 tisíc Římanů, 40 tisíc spojenců. Moderní historici spíš věří těm 40 tisícům zabitých, ale i přesto cítíte asi z toho, jak to byly ohromné ztráty. Krom toho, že byly vysoké ztráty, tak byly ztráty také, co se týká v úzovkách důležitých lidí, protože zemřel Paulus, umřeli dva kvestoři, což byli úředníci k vyšetřování a stíhání hrdelních zločinů. Umřelo 39 vojenských tribunů a 80 senátorů. Řím tím pádem během asi 20 měsíců, kdy absolvoval proti Hannibalovi tři důležité bitvy, ztratil pětinu populace mužů nad 17 let, což
v přepočtu asi 150 tisíc mužů. Hannibal také do Kartága poslal asi 200 prstenů, které se mu podařilo na bojišti nazhromáždit, což ty prsteny byl jakoby symbol členství k vyšší třídě. No a na straně samotného Kartága pak padlo zhruba 8 tisíc mužů, případně 5,7 tisíc mužů a z toho nejvíce asi Galů. Římané tedy měli ohromný problém, ty jejich nejlepší armády byly zničeny, zbývající těžce demoralizovány a Varo, který přežil, tak byl zdiskreditován. Dokonce na tom byli tak špatně, že vyhlásili něco na způsob státního smutku, protože prý neexistoval člověk, který by někoho během té bitvy nestratil, nebo případně, že by ho neznal, nebyl s ním zkrátka nějak spojený. A dokonce také přistoupili k lidským obětem, což se jako moc často nestávalo. Takže na fóru v Římě byly dvě oběti pohřbeny zaživa a také udělali něco na způsob plaváčka, to znamená, že vypustili v košíku dítě do Adriatického moře, což je moře mezi Apeninským poloostrovem a dnešním Chorvatskem. Z těch přeživších, kteří se vrátili, tak ti byli považováni za zrádce, protože utekli z bojiště. Přesto z nich byly sformovány dvě legie a byly odveleny na Sicílii. Pro Řím také představovalo problém to, že jak už jsem se zmiňoval na začátku, tak více helenistické provincie na jihu a například města Capua nebo Tarentum se přidali k Hannibalovi. Stejně tak řecká města na Sicílii, také Syrakuzie se k ním přidala a krom toho ještě, aby toho nebylo málo, tak Filip V. Makedonský vyhlásil válku Římu. Hannibal mohl toto své vítězství využít k pochodu na Řím, čemuž jej také nabádal Mahrabal. On toho však nevyužil, což Mahrabal komentoval slovy, že neumí využít vítězství. Ví, jak ho získat, ale neumí ho využít. Jenže Hannibalova armáda na tom i přes takovéhle velké vítězství nebyla příliš dobře, protože by potřeboval spoustu mužů na zajištění zásobování toho obléhání. A i kdyby jako na tom byla relativně dobře, tak přece jenom Římani pořád měli spoustu vojáků na Sicílii, na Sardinii, kdekoliv jinde, takže by to mohli opět jakoby zmobilizovat a poslat to k Římu. Jeho plánem spíš bylo šokovat Římany brutalitou boje a donutit je k výhodnější mírové smlouvě a připravit je o spojence. Okamžitě tedy po bitvě poslal do senátu delegaci, ale ti jej odmítli. Přes všechny porážky Římané řekli ne. A naopak okamžitě vyhlásili všeobecnou mobilizaci a vytvořili nové legie a dokonce do nich rekrutovali i sedláky a otroky. Krom toho se také zakázalo používat slovo mír. Smutek trval asi jenom 30 dní a poté byl zakázán pláč. A dokonce i ženám. Nicméně Římané se z této velké porážky poučili. Už nikdy nedali tak ohromnou armádu pod jedno velení, ale naopak ji začali dělit do menších armád. A i přes takové ohromné ztráty pořád až do konce války Kartagince převyšovali počtem mužů. Na druhou stranu začali používat zdržovací taktiku, což, pokud si vzpomínáte, byla ta dříve kritizovaná taktika, kterou vymyslel Fabius, dřívější konzul. Ale najednou se jim to hodilo, najednou to začali používat a překousli to. To nakonec Hannibala po několika letech donutilo se stáhnout do města Kroton, kde byl následně odvolán do Afriky. Což tedy potom vedlo k tomu, že samotná válka skončila v Africe, kde Kartágo a samotný Hannibal prohrál v bitvě u Zami, což byl rok 202 před naším letopočtem. To je tedy všechno. Já doufám, že se vám tady to líbilo. Mám ještě několik věcí. Jednak za prvé bych rád zmínil dokument Total War Battle of Cannae, což je dokument, který můžete zhlédnout na YouTube. Není to žádný oficiální dokument, ale je to dokument, který vytvořil nadšenec do Total Waru a do historie. A má, když co jsem se díval, tak to má velice hezky sestříhaný. Je to dělaný ve stylu, jak jsou třeba dokumenty od Discovery nebo od History Channelu. Takže tam má to strašně krásně sestříhaný, jo, ty záběry z toho Total Waru, Rome 2. Fakt nádherně, má to asi 50 minut. Takže jestli byste se na tu bitvu chtěli podívat trošku do detailu, jo, ne tak jako zběžně, jak jsem to tady představil já, tak rozhodně ten dokument doporučuji. Odkaz na něj nasleznete v popisku videa. A jedna věc, teda samozřejmě to v angličtině, jo, takže tak. A co se týká další mé historické bitvy, které bych se chtěl věnovat, tak bude ze středověku. Střetli se v ní dva odvěcí rivalové a nabubřelost a
sebevědomí přílišné jedné strany znamenalo to, že dostali docela krutě na zadnici. A krom toho ještě, taková další indicie, je tam taková čestká stopa toho bohoda. Jo. Takže můžete tipovat, myslím si, že je to docela jasný, o jakou bitvu jde. A já se s vámi loučím, takže čau a díky za pozornost.